Dobrý večer, dámy a pánové, kolegyně, kolegové, studentky, studenti. Děkuji za pozvání, za to, že to aspoň v pátek přišlo, že to nepřišlo až dneska, teda ty otázky. A zkrátka dobře, nevím, jestli to bude skvělý večer, ale jsem moc rád, že vás tahle ta problematika zajímá. Já jako epileptolog jsem se začal spíš v pozdějším věku věnovat spíš problematice vývoje mozku a poruchám autistického spektra a v podstatě jsem začal přednášet na téma teorie mysli a jak vlastně vzniká mysl v mozku dítěte a jak to potom vlastně souvisí s jeho případnou svobodnou vůli v dospělosti. Já teda obvykle přednáším našim studentům, medikům, jsem tam na DAMU a dopustil jsem se té neprozřetelnosti, že jsem to přednášel na noci fakulty právníkům o tom, jaké dopady to má pro právníky a o tam tu jste si mě pak nějak ulovili. Doufám, že příště to nebudu muset říkat matematikům. Tak, kdo z vás si myslí, že má svobodnou vůli, tak rychle zvedněte ruku. Tak jsem zvědavý, jak to bude na konci mé přednášky. Já bych začal těma čtyřma otázkama, které mi kolega v pátek poslal. A v zásadě, když bych měl odpovědět na první, zda je to skutečně svobodné rozhodování, anebo iluze, odpověděl bych asi spíše iluze podle těch nejposlednějších poznatků neurověd. Ta svobodná vůle vypadá dost teda chabě v podlediska poznatku neurologie. A mozek je teda někdy spojencem, jindy sabotérem, podle toho, jak si to pak vyhodnotíme, jestli ho pochválíme, anebo řekneme, že on nám to zvoral a my za to nemůžeme. No a na co si máme dát pozor, až budeme stát před důležitým rozhodnutím, toho je strašně moc a pak je teda raději nepřemýšlet a udělat tedy to, co vám ten mozek říká. Kdo z vás poznává ten obrázek vpravo? Vidím, několik z vás bylo na kauci, možná je tady i šťastný majitel tohohle obrazu. Mě by spíš zajímalo, kdo z vás předíval pravou hemisférou na ten obrázek a kdo z vás dával pozor na ty otázky, na které se pokusím postupně odpovědět. Rozhodnout se, jak použiju kladívko, samozřejmě má v mozku svoje podklady, to znamená to vaše uvažování, které bývá často v milisekundách, do 300 milisekund si to ani neuvědomíte, když reagujete na 300 milisekund, to znamená, když přemýšlíte aspoň teda více jak třetinu vteřiny, tak už v tom určitá svobodná vůle je. A skutečně to, jak s tím kladivem naložíte, do určité, jenom do určité míry závisí na vás. Záleží také na tom, v jakém jste věku, v jaké společnosti, v jaké situaci a zdravotním a mentálním stavu. Moc hezky na to odpovídá a vřele doporučuji, nevím, jestli ta knížka je rozebraná, ale možná, že je k sehnání. A z toho našeho neurovědního pohledu se Michael Gazzaniga nad tím zamyslel, kdo to vlastně tady řídí, tady vůbec všude. A odpovídá na to zhruba v těch 6 kapitolách, jací jsme, zda ten mozek je souběžný či rozdělený. A především ve 4. kapitole se zabývá opouštěním koncepce svobodné vůle a jaký dopad, zejména ve Spojených státech, to bude mít pro právníky a pro trestající a potrestané. Sociální mysl a my jsme zákon jsou závěrečné kapitoly, je to 9 let stará knížka. Gazzaniga takovou tu koncepci v té době, že vlastně nic, za nic nemůžeme a všechno rozhodujou naše instinkty, pudy a pocity, trošičku kritizuje a kritizuje hlavně takovýto nadšení z těch neurověd. To znamená, že teďka nám konečně neurovědci pomocí magnetické funkční rezonance řeknou, na co myslíme, co cítíme, proč jsme to udělali a dokonce se objevují i tendence potrestat mozek, nikoli v toho člověka, ale tu část mozku, která za to může eventuálně vyoperovat, ale to bychom se vraceli k lobotomím a k hlubokým 50. letům. Komu by nestačil Gazzaniga, tak ještě doporučuju pokračování v té právní rovině z hlediska tedy trestů a vůbec do jaké míry máme lidi trestat, když z toho pohledu nesvobody mozku jsme všichni slabomyslní. Nicméně já bych přešel, protože jsem na půdě filozofické fakulty, uvědomil jsem si, když jsem sem přicházel, že vlastně po třetí
Jednak to bylo v roce 69 v souvislosti s úmrtím Jana Palacha, pak jsem tady byl v roce 89, tak nevím, co se bude dít příští rok, ale doufám, že nic mimořádného na filozofické fakultě nebude, ani na medicínských fakultách. Já si myslím, že Huma znáte všichni, co jste tady z filozofie, lépe mnohem než já, tady se pouštím na tenký led, ale upozornil právě na to, čím se dneska ty neurovědy zabývají, jestli převažuje to nadia, to racionální rozhodování, anebo jestli ty morální soudy především jsou založený na pocitech. Doporučuji Patricii Čerslandovou, která se tomu věnuje, která naopak velmi významně a výrazně zdůrazňuje, jak neurovědy jsou zcela zásadní a že bez nich prakticky nemá cenu jakkoliv filozofovat, psychologizovat o morálních rozhodováních a morálních soudech. A právě se opírá o Huma a víceméně zdůrazňuje ty vášně, nakonec byste si všichni jaky rozhodli pro mlsání tady, jak vidím, takže vás to nikoho nepřekvapuje. Doporučuji tedy, pokud se chcete podívat do jejich publikací, tak jednak je to tahle, co nám neurovědy říkají o morálce, a pak jsou to její neurofilozofické studie od roku 89 až po nejrecentnější, jako co se týká relevance neurověd pro filozofy. Zvedněte ruku, kdo z vás je tu filozofem. Já vím, že všichni rozumíme fotbalu a filozofii, teda nikdo, to není možný. Já jsem myslel, že přednáším pro filozofy. Dobře, tak to je pro mě trošičku poučení, abych příště přemýšlel trošku jinak o publiku, před které předcházím. Ale už pro mě to nebyla svobodná vůle, já už jsem to jednou slíbil, takže už jsem to nemohl zrušit. Tady jsou potom ještě další doporučení, dál už nebudu citovat a budu vycházet potom z našich zkušeností a prací z neurověd. Ta neuroetika se dělí, jak znáte, na preskriptivní a deskriptivní neuroetiku, propojuje tedy etiku s obory, které studují mozek a mysl, a v té současné době jsou to především poznatky získané pomocí magnetické rezonance. Víte všichni, co je magnetická rezonance? Já tam pak budu ukazovat obrázky, kývete trošku víc hlavou, než na tu otázku, zda jste filozofové. Magnetická rezonance je naprosto úžasná věc a kdyby nebylo bývalo magnetické rezonance, tak bych tady nemohl stát a něco povídat o mozku, protože magnetická rezonance v posledních 10 letech přináší naprosto jedinečné poznatky o tom, jak mozek skutečně je propojený, ne ty starý neuroanatomický atlasy, typ u v podstatě dospělého mozku platí sice, ale jenom částečně, a u dětského už neplatí vůbec, protože v dětském mozku to vypadá skutečně úplně jinak než v mozku dospělém. Jinak vypadá novorozenecký, kojenecký, pubertální mozek, má svoje specifické oblasti a například oblasti, které reagují na trapnosti rodičů. A tyhle ty oblasti nejsou ještě u desetiletých a už nejsou u většinou u 25letých, ale když se dělaly studie, co si myslí dospívající o některých aktivitách svých rodičů, tak ty oblasti se rozsvěcovaly pouze u pubertálních jedinců. Takže vidíte, že dá se takhle nakonec i podle zkoumání mozku zjistit, zda ten dospělý člověk v podstatě není stále ještě v pubertě. Podívejme se tedy na mozek. Já předpokládám, že většina z vás mozek má a zná ho. A takhle se díváme na vlastně levou polovinu mozku. Když bych vám stál takhle, přeřízli byste mě vejpůl sagitálně, tak byste se dívali do mé levé hemisféry. A podívejme se na mozek z hlediska, protože někde jsem si přečet, že to je cesta do hlouby, takže bychom se měli vydat do hlouby našich mozků jednak pohledem filogeneze, to znamená, jak to bylo ve vývoji mozku v historii lidstva a vůbec živočišné říše. Samozřejmě můj hlavní obor je ontogeneze, jak ten mozek se vyvíjí ještě před porodem a po porodu a kdy se vlastně objevuje mysl v lidském mozku. A to, co je nejpodstatnější z hlediska pochopení fungování mozku, jsou takzvané ty sítě malého světa.
tomu by možná rozuměli víc ty matematici, ale doporučuji Barabáše knížku o sítích malého světa na to, že se na 6 kroků dostanete kamkoliv, ke komukoliv, kdekoliv a takhle pracuje i náš mozek a už ty sítě malého světa jsou jejich prazáklady založené například už v tom novorozeneckém mozku. A z toho pak vyplývají ty mozkové funkční a strukturální konektomy. Dostaneme se pak i k té magnetické rezonanci, jakým způsobem ty mozky zpracovává. V té filogenezi, ať chcete nebo nechcete, máte v sobě ten instinktivní, primitivní pramozek, máte v sobě starší limbické emotivní struktury a máte v sobě, toho máte nejvíc a ku podivu, to zdaleka nestačí, toho neokortexu, to znamená toho nového mozku, který nenajdete u plazů, který nenajdete u nižších živočichů, ale objevuje se samozřejmě u savců. A zdá se, že limbický systém se poprvé zakládá u dinosaurů. Mravenci nebo užovky nemají limbický systém, neprociťují, neprožívají, nestarají se o mláďata v zásadě, ale u ptáků a savců potom už je ten limbický systém nejvíce vyvinutý. Takže 3 mozky v jednom, to je koncept McLeanův, který do dneška v podstatě platí a je opřený i o v podstatě anatomické a zejména histologické studie, protože máme 3 různé typy uspořádání té mozkové a podkorových vrstev. A já bych zmínil tuhle tu část limbického systému, která je strašně důležitá pro vaše přežití. Dokázal by někdo z vás, kdo není ani filozof, ani matematik, říct, jaké části mozku se rozsvítily na funkční magnetické rezonanci při ohrožení? Kdo to řekl? Výborně, není to student medicíny náhodou. Takže jsou to amygdaly, ty jsou 2, to jsou vlastně mozkové mandle a ty reagují jako okamžitě na v podstatě věci související s ohrožením případně vašeho života a máte takových těch 4-5 možností, co dělat, že v angličtině je to fight, flight, freeze, já říkám tomu 4. fun, to znamená můžete bojovat, můžete utíkat, můžete zmrznout, to je takový to possum like, že se můžete chovat jako vačice. V živočišné říši to umí akorát kozel dělat zcepenělého, jinak to málo kdo dobře svede. A pak je tam přeskokové jednání, které je také jedno z nejdůležitějších pro přežití. To, co umí nově amygdala na rozdíl od nižších živočišných druhů, je rozpoznávání tváří, emotivních výrazů ve tváři a dělá to ve spolupráci s gyrus fusiformis ve spánkovém laloku a například to vůbec neumějí a nezvládají například lidé s poruchou autistického spektra, někteří částečně, někteří vůbec. Já si vás trošku vyzkouším, jak na tom jste v rozeznáváním tváří a teď mě řekněte, jestli ta horní tvář se víc blíží té tváři tady z mého pohledu vpravo, anebo tady, aha, teď mačkám víc věcí pohromadě. Můžete zatemnit trošičku, teďka pak tam budou ty, jo, tamhle kolega. Takže je to, abyste to měli jednodušší, totožná s tou nahoře ta vlevo, anebo ta vpravo z vašeho pohledu. Kdo z vás je pro pravo, zvedněte ruku. To znamená, že tahle. No, je to tahle. Ale to neznamená, že máte poruchu autistického spektra. To je jenom otázka citu a vytříbenosti, taky záleží i na povolání, věku a zkušenostech. Já se vrátím ještě k té amygdale z toho pohledu, že se dá právě studií pomocí funkční magnetické rezonance zjistit, jestli jste v skutečném ohrožení anebo prožíváte jenom paniku. To byl takovej možná z dnešního pohledu nepříliš korektní pokus na studentech z jedné americké univerzity, kdy vzali tu jednu skupinu, tvrdili 10 z nich a potom dalších 10 byla ta druhá skupina a vždycky ten jediné z té jedné nebo druhé skupiny byl v komoře, kde ho snímala magnetická rezonance a v obou případech se dozvěděli, že jim postupně budou ubírat kyslík a bude přibývat kysličník uhličitý, takže se pravděpodobně brzo udusej.
Všichni to podepsali, měli informovaný souhlasy. A ukázalo se, že v té první skupině, kterým ten kyslík odebírali a stoupal kysličník uhličitý, tak jednoznačně vidíte, jak tam svítí ty amygdaly. Protože jde o život a tam pak musíte buď teda rozbít dveře a utíct a udělat cokoliv, abyste přežili. Ty druhé skupině řekli to samé, ale kyslíku tam měli pořád stejně. Ale čím tam byli déle, tak propadali panice, že se udusí. A ta panická reakce se neobjevovala v amygdale, amygdala zůstala klidná, ale ty lidi vypadali stejně vyděšeně, ne-li hůř, a bylo to v cingulární oblasti. Cingulární oblast, za chvilku ji zmíním, je spíš pro takové ty vyšší city, prožívání, soucítění, upokojování svých potřeb, ať drogami nebo jinými prostředky, staráním se o blížní jakéhokoliv druhu. A zkrátka dobře, i cingulum je zodpovědný třeba za panické reakce. Takže tady vidíte, jak ta funkční magnetická rezonance, která protonová magnetická rezonance vlastně měří, ten magnet rozkmitá protony ve vašem mozku a když se vracejí zpátky, tak třeba molekuly vody a molekuly bílé kůry a šedé hmoty mají ten jiný relaxační čas. A podle toho se pak nám úplně nádherně udělá obraz mozku. Vidíme bílou hmotu, šedou hmotu, vidíme jednotlivé oblasti a když dáme dotyčnému nějaký úkol nebo je podrobíme nějakému dramatickému zkoumání, tak můžeme vidět, které oblasti jsou za co zodpovědné. Později půjdu i do těch detailů, jak je to, když děláte různé morální soudy. Kromě téhleté funkční magnetické rezonance akční, kdy teda máte něco udělat, existuje krásná varianta magnetické rezonance, kdy se po vás chce, abyste nedělali vůbec nic a nemysleli vůbec na nic. Abyste prostě se tak jako uvolněně posadili a vzpomínali třeba na nějakou hezkou chvíli, kdy si s někým blížním, nekonfliktní, ne příliš dramatickou. A to je takový defaultní stav, kdy to vědomí si vane kudy chce a propojují se ty základní huby, ty základní oblasti, které jsou zodpovědné za ten proud vědomí. To je trošku jiný než jenom čisté vědomí a bezvědomí. Tohle je skutečně proud vědomí existujícího člověka, který nemá nějaké snížené vědomí nebo obluzené vědomí. No a pak existuje funkční magnetická rezonance strukturální, kdy se všechny místa mozku, v podstatě téměř všechny, dají zobrazit tak, že se prozkoumá s kým, kdo je propojený a pak vidíte sítě podobné sítím železničním či sítím aerolinek nebo sociálním sítím, teroristickým sítím a vidíte, že ty oblasti, které jste považovali za podstatné v mozku, tak podstatné zase nejsou, až jsou tam skryté, tajuplné oblasti v hlubinách mozku, které hrají velkou roli při vašem svobodném v uvozovkách rozhodování. Když se podíváme na to cingulum, to je opasek takový, který se táhne nad bílou hmotou uprostřed mozku, v podstatě od frontálního laloku, já to zkusím takhle od frontálního laloku až do zádu, tak zkrátka a dobře, to je oblast, kde se rozhoduje o těch vyšších citech. Je to oblast, to je docela zajímavá studie, kdy se ukázalo, že romantická láska produkuje stejné změny v mozku jako rekreační drogy a že v zásadě máte na vybranou, pokud si chcete potěšit cingulum, tak můžete prožívat romantickou lásku nebo si vzít rekreační drogy nebo to kombinovat. A dá se poznat skutečně, jestli jste zamilovaní nebo nejste zamilovaní. To byl zase jeden takový typický americký pokus, že si zase vzali dvojice zamilovaných párů, kteří o sobě tvrdili, že jsou buď čerstvě nebo už delší dobu romanticky zamilovaní a položili jim otázku v magnetické rezonanci. Milujete svého partnera doopravdy? A ty, kteří vyhrkli pravdivě ano, měli změny někde jinde, než ti, kteří řekli, no vlastně ano, určitě jistě, takovou tu zbožnou lež. A když se na to podíváte, tak tady vidíte ty dvě tečky, tady a tady. Ta jedna je blíž tomu frontálnímu laloku vepředu a ta druhá je víc vzadu.
Dokázali jste odhadnout, která ta tečka prokrvení mozku při této otázce odpovídá kterému typu odpovědi, jestli ta pravdivá je víc vepředu nebo víc vzadu? Kde je pro vzadu a kde je pro vepředu? No to je skoro víc, ale je to ta vzadu. Takže dá se takhle zkoumat, zda člověk říká pravdu, či neříká pravdu. Občas straším naše studenty tím, že tohle jednou bude ve všech svatebních síních. A na velké obrazovce budou moc svatebčané sledovat, jak to s těmi svatebčany skutečně je. Shrnutí v podstatě exkurze do limbického systému je tedy následující. Amygdalární je hlavně při řešení životně významných dramatických situací. Je to často velice instinktivní řešení. Tam prostě, když by do této místnosti vstoupil tygr, tak nemáte moc času na přemýšlení, jenom rychle hrábnete do hypokampu, jestli už jste se s tím někdy potkali nebo o tom něco četli. A blesku rychle zvolíte nějakou z těch 4 variant. Nedoporučuju tedy bojovat většinou, teda spíš vyplácí se dělat mrtvého. Je-li to tygr málo nažraný a jeho amygdaly jsou v klidu, tak máte šanci. Cingulární skutečně souvisí s těmi vyššími city a to, co je důležitý a to, co vlastně rozhoduje, o tom budeme mluvit potom dál, o tom, jak se vlastně svobodně rozhodujeme, je balance mezi prefrontálním superegem nadja a tím vlastně limbickým it. Takže velmi zjednodušeně pro takové jako heslo amygdala je strach, hypokampus je paměť, cingulum je láska, prefrontální lalok je rozum. A to balancování mezi limbickým a prefrontálním se odehrává denodenně. Někdy je to u zkoušek, že jo? Někdy je to tedy v soudních síních, někdy je to v rodině. A záleží na tom, jak ten mozek je skutečně vyzrálý. A teď, co se vlastně v tom, čemu se dřív říkávalo black box, kdy do toho mozku přišla nějaká informace jakýmkoliv senzorickým systémem a něco z něj vylezlo. A my jsme se jenom tak domnívali, co tam asi bude v době, kdy jsme ještě neznali a neměli a neuměli pracovat s funkční magnetickou rezonancí. Dneska můžeme velmi zjednodušeně říct, že senzorickým systémem tam tedy přichází ten input a jedna z důležitých oblastí mozku je inzula. Kdo z vás ji zná? Kdo by řekl, co je to inzula česky, to víte? Ostrov v podstatě, takový je to tajúplný ostrov v hloubi mozku, o kterém jsme se ani jako medici moc neučili, nevím, možná nám to kdysi utajili, ale v zásadě je to tak, že to je oblast nesmírně důležitá pro vaše skenování světa kolem vás a rozhodování se ohledně toho, co uděláte. Ta inzula je skutečně takhle, když se kouknete na, promiňte, vydlabaný mozek, ale to ty patologové dělávají, tak ji najdete až tady, takhle. Opravdu jako z povrchu ji nikdy neuvidíte, musíte kus mozku odlabat a najdete tam takový ty vlastně těch 5 prstů a 3 důležitý v oblasti. A ta inzula je skutečně propojená s celým mozkem nesmírně četnými konexemi a patří k jednomu z nejbohatších hubů. Hub se používá, že v počítačové terminologii pro rozbočovače a tak dále. A v tom mozku a v těch sítích malého světa jsou to ty klíčové oblasti, které mají hodně konexí. Jsou to, já nevím, Frankfurt, Filadelfie, prostě klíčové letiště. Naopak jsou přivaděče, jako nechci se dotknout nikoho, kde je z Bratislavy, ale to rozhodně není hub, kde by se křižovaly sítě celého světa. A takovýmhle způsobem se postupně vyvíjí a uspořádává i lidský mozek. Tady jenom ukázka, my jsme to zkoumali zejména v epileptologii, když jsme měli pacienty, u kterých začínaly někde v mozku epileptické záchvaty
A v některých případech se zdálo, že jednou to začne zprava vzadu a po druhý zleva zepředu a ono to nakonec bylo v té amygdale, ale ta amygdala má tolik propojení, to znamená od někud dostane třeba z oblasti, které relativně nemá, třeba parietální oblast je v podstatě jenom takový, jako že můžete mít divný pocity, což se nemusí projevit. A ta inzula to hnedka pošle třeba do motorické kůry a začne epileptický záchvat, který vypadá jako, že začíná od někud jinak. Takže je to velký imitátor, ta inzula, a je to daný tím, že je propojená prakticky se všema oblastma mozku velmi hustě. No a potom to vaše rozhodování vlastně záleží na tom, že když přijde zvenku s vašimi pěti či šesti smysly nějaká informace, tak vy s ní nějak nakládáte. A jednak teda zároveň máte svůj proprioceptivní systém a třeba vás škrtějí kalhoty a kručí břiše a svědí někde jinde. A zkrátka dobře, necítíte se úplně nejlíp a i to, ta inzula vnímá. Prefrontální čelní lalok, to je ta oblast, se snaží to všechno teda racionálně zpracovat, ale limbický systém, amygdala, cingulum, do toho mluví velmi intenzivně. No a teď je právě otázka, kdo v tom balancování v tu chvíli, kdy máte dát ten palec nahoru nebo dolů a něco říct anebo mlčet, zkrátka a dobře převáží. Ten prefrontální lalok to může ještě do určité míry to rozhodnutí, který je subkortikální, který je hodně emotivní, zastavit, ale ne vždy, jak sami dobře víte, se to podaří. Takže když tady mám ty právníky tamhle ve čtvrtý řadě, tak někdy skutečně to rozhodování, zda popravit nebo osvobodit, je velmi jednoznačné, ale někdy se dá balancovat na té hraně, protože když jste v nějakém údolí, kde je všechno naprosto jasné, tak to, abyste se přehodili na druhou stranu, tak vyžaduje extrémní množství energie. Když ale jste na té hraně, kde je to v podstatě, to může být jak tak, tak, tak a takovej procesu právníci znají jistě mnoho, tak někdy skutečně může záležet na tom, jak jste předtím se vyspal, jestli vám žena řekla něco ošklivého cestou k soudu, nebo co jste slyšeli v rádiu, v televizi. Víte, že američtí poroci by měli být na prosté izolaci před rozhodováním, ale také víte, že jak jedna, tak druhá strana si tam nasazuje svoje teda manipulátory myslemi těch ostatních. Takže v tomhle ohledu to není vůbec jednoduché, není to jednoduché ani když zkoušíme studenty a rozhodujeme se u poslední státní zkoušky, zda to tu trojku nakonec dáme a ohrozíme pacienty, anebo ho vyhodíme a ohrozíme třeba jeho a jeho rodinu, takže také někdy balancujeme a přidáváme pomocné otázky, aby jsme se rozhodli, co s tím. A stejně tak v životě se setkáváme s tím, že někdy je potřeba odvážně promluvit a riskovat tím život, a nebo mlčet a riskovat ho taky, i mlčení může být protest, což všichni dobře víme. A vzpomněl jsem si při tom rozhodování o tom, zda mlčet nebo promluvit, na film, který většina z vás, který tady jsou, asi jste nemohli vidět. A sice byl to film Krejčíka z roku 60, takzvaný Vyšší princip, což byl kantor, který tak jako upozorňoval na veškeré neřády a nesprávnosti, že z hlediska vyššího principu mravního nemáte nebo máte udělat to či ono. A víte, že vlastně za Heidrichiády, když dva nebo tři studenti byli odlečeni z Příbramského gymnázia, je to hodně upravené, ale je to podle skutečné události z Příbramského gymnázia, tak potom před přídou, přestože věděl, že tam je konfident, pronesl, že vražda na Tyronovi není zločinem, také já schvaluji atentát na Heidricha a samozřejmě to rozhodnutí muselo být spíš emotivní než racionální. A znáte toho herce? To je František Smolík, ale málo kdo z vás asi zná toho člověka. To je ředitel gymnázia Lukáš,
který to sice pronesl, ale trošku jindy, prostě už potom licenci a poetika pana režiséra, ale toho člověka potom také skutečně toho ředitele gymnázia ještě společně s jedním studentem a jeho otcem popravili. Byl to na rozdíl od představitele vyššího principu Smolíka člověk mnohem, ještě by se dalo říct, pevnější a dokázal se mnohem lépe rozhodovat. Tak a teď jsme u těch sítí. Sítě mozku vypadají strašně komplikovaně, ale v zásadě se dají zjednodušit a můžete se dívat na třeba, a na barvici dokonce třeba u myší si můžete nabarvit tyhle ty oblasti zrakové kůry a podle toho, který geny spustíte, tak se rozsvítějí ty či ony neurony a propojení. Můžete se dívat na celou strukturu mozku, na ten konektom globále a je to jak otisky prstů, to znamená jiný mozky mají matematici, jiný mozky mají špičkový hokejisti jako Jágr a jiný mozky mají ti, kteří se vrátili z olympiády, třeba z mistrovství světa. Zkrátka dobře, ten mozek se vytříbí také podle toho, jak s ním zacházíte v průběhu vývoje. A my jsme se například zabývali velmi důkladně na naší fakultě. Tohle je ten globální konektom, tady vidíte, jak je to někde hustší a někdy to řídne. Zajímavé je, že nejhustší je to tak kolem 3-4 let a po 40, což tady určitě nikdo není takhle starý, to začíná postupně řídnout, ale pořád jsou to skvělé mozky. Tohle je zajímavý pohled do mozku jednoho našeho pacienta. Tady je vidět právě ten úžasný rozdíl mezi mozkem dospělým a mozkem dětským. Většina z vás, kdo jste praváci, tak mluvíte zejména muži levou hemisférou, kde máte propojení mezi Wernickeho centrem, které přijímá mluvené slovo, a Brockovým centrem, které v podstatě potom vysílá a produkuje tu řeč, to je to bledě modré. Ale nedávno se zjistilo, a my jsme to potvrdili, že u dětí, když se učí řeč, když ještě si ji osvojují, tak tam existuje pomocný tenhle ten modrý svazek, který jde těsně před toho broku a tam se vytváří klíčový hub. A ta informace tím jedním i druhým svazkem tam musí přijít na milisekundy stejně. A když tam přijde opožděně, tak to dítě se v té informaci nevyzná. Ta bledě modrá u malých dětí, předškolních dětí, vede to fonologické, to, že slyší třeba, že holinky jsou v lednici, ale ta modrá, je to semantické, tam to jde přes ten hypokampální okruh a tam se to upřesňuje, co toto vlastně dítě slyší a co je to za nesmysl a jestli je to pravda a tak dále. A to je strašně důležité pro pochopení řeči. A řeč je nesmírně důležitá pro architekturu lidského mozku a jeho konektomy a osvojení si vlastně i potom později z těch ty morální soudy a dovednosti. Tady vidíte ukázku, jak vypadá mozkový konektom například u kojence. Tady vidíte potom, jak se zmnožují ty některé dráhy a naopak jiné řídnou a mizí. Obvykle je to tak, že jako malí kojenci, předškolní děti, jste měli hustě propojené zadní oblasti mozku, to jsou ty zrakové, sluchové, přijímali jste tedy jako houba, nasakovali všechno ze světa a potom se teprve vytvoří to u toho dospělého, kde je to rich hub club, jak se říká, to znamená, vytvoří se klub hubů bohatých na konexe, i v mozku platí, čím víc konexí máš, tedy tak tím větší máš odolnost a taky skutečně tahle ta struktura, tahle ta struktura potom ukazuje, jaký oblasti, a vidíte, že ten inzulární kontext, ten tajuplný ostrov, o kterém se dřív myslelo, že je takový jenom kus mozku, který přepojuje, hraje důležitou roli v tom, v organizaci lidského mozku. Tady je docela zajímavá věc, že finální cíl vývoje lidského mozku je vytvořit tedy tu frontální rozhodovací superego
oblast, v prefrontální oblasti. A tady vidíte, jak to vypadá zoufale u těch dospívajících. Zatímco limbické regiony, cingulum práhne po radostech a užívání si, tak prefrontální lalok se spožďuje o 3-4 roky. A pak je to také ta právnická otázka, jestli k tomu přistupovat jako Angličani, že od 12 let jsou prostě ty pacholci, co něco provedli, za to zodpovědní a budou za to trpět, anebo jako Američani, kteří říká, on ještě v 21 vlastně není za to zodpovědný za to, co dělá. Aspoň takhle se na to někdy neuropsychologové v různých státech světa dívají. Jsou státy samozřejmě, kde o tom vůbec nepřemýšlejí. Takže to byla taková exkurze do filogeneze a sítí malého světa a teď se pojďme na chviličku podívat do mozku malých dětí. Ten vývoj mozku začíná hnedka po početí, ale to klíčový pro morální soudy, rozhodování, vytvoření si self a theory of mind se odehrává v tom období po porodu, zejména v interakci s matkou nebo s kýmkoliv z blížních. Probíhá v tom mozku intenzivní pruning a sprouting, to znamená prořezávání, likvidování nepotřebného a posilování potřebného. Vytvoří se konektom a cílem je vlastně theory of mind. Kdo jste slyšel o teorii mysli, o této věci, která se skloňuje zejména v souvislosti s autismem? Zvedněte ruku, abych měl tak trošku přehled, tak to je hodně řídký. Theory of mind je jedna z nejzákladnějších teorií a vlastně je to špička vývoje lidské mysli, to znamená umět se vcítit a vmyslet do obsahu myšlenek a pocitů jiných lidí. Vy prostě na chvilku vystoupíte, tak jako když koukáte na film a prožíváte to s tou herečkou a hercem a víte, co asi udělá, na co myslí a tak dále. A tak to máte v každodenním životě. S tím se nenarodíte, to se musí vytříbit právě v tom období interakcí s matkou a s ostatními. A je to to, co trápí a to, co nemají a nerozumí tomu, jak myslí a cítí ostatní lidé, právě pacienti s poruchou autistického spektra. To svítání mysli vlastně v mozku, první změny, když se udělá magnetická rezonance plodu, tak jsou vidět ještě před narozením. Vidíte tam třeba to červené, to už je naznačené to propojení mezi vernikem a brokou, aby dítě mohlo hnedka už po porodu vnímat a začít komunikovat po té audiální stránce. A kdy už je skutečně základ mozkového konektomu, je u novorozenců. Tam už skutečně lze najít architekturu, která připomíná právě ty sítě malého světa, takže už tady máme takový ten základní podklad. Ale ještě to dá dlouho práci, než se skutečně ta mysl plně rozvine a rozsvítí. A jedna z nejdůležitějších věcí je šibalský smích. Smích podle Dišena, který se objevuje tak kolem 3. a 4. měsíce, vyjadřuje radost, nějaký lumpárny radosti z něčeho prostě, co stojí, co je bžunda. Není to sociální smích, to se dítě usměje na maminku, vrátí úsměv a tak dále. Ale tohle, když se skováte, bafnete nebo uděláte jakoukoliv jinou ptákovinu, tak z toho ty děti mají obrovskou radost a je to to, co vázne už u těch pacientů s poruchou autistického spektra. V podstatě teorie mysli a myšlení se do pocitů ostatních je zhotová tak kolem toho 4., 5. roku. Rozhodně by to mělo být všechno před 6. rokem hotový, takže to nakonec odpovídá i té školní docházce. A jsou to vlastně prekurzory toho, aby jsme my lidé dokázali komunikovat jako sociální jedinci na té nejvyšší úrovni. A jedním z těch prekurzorů je tedy ten smích šibalský a joint attention, to znamená sdílení pohledu. To dítě musí se naučit, maminka se někam podívá, zamračí se, tam použije to dítě amygdalu s fuziformním gýrem a vidí, že tohle je fuj a tohle to je dobré a tohle je špatné. A podle Fulgema víte, že do 3 let v podstatě doma a ve školce se naučíte všechno potřebné pro život. Autisté se to učí v podstatě racionálně a klopotně třeba mezi svým 12. až 25. rokem. No a definitivní mozek vypadá opravdu krásně, je to taková gotická katedrála a
je zajímavý, že ten mozek, ten konektom, vypadá opravdu jako u schizofreniků, autistů, u pacientů s obsesivní kompulzivní chorobou. Takže momentálně existuje světová databáze už několika tisíc mozků zdravých lidí v různém věku a zároveň s různým postižením a je to kombinované s genetickými změnami, takže můžeme si říct ano, tyhle ty geny dělají takový nebo onaký mozek. Takže abych to shrnul, do 3 let klíčový vývoj z hlediska pruningu, sproutingu, vytvoření konektomu, vytvoření Ridge Hub Clubu a dostáváme se kolem 6. roku k Theory of Mind. Takže od 6 let vlastně už bychom měli být schopni řešit i morální dilemata. Já bych pár těch dilemat, které asi dobře znáte, je toto dilema trolej problém nebo switch dilema s lávkou, kdy existuje taková ta klasická situace, kdy se nezvladatelná drezína řídí na 5 lidí nic netušících a není čas nic jiného udělat, než tu páčku přehodit a poslat tu drezínu na toho jednoho. A já bych se zeptal, zvedněte ruku, kdo z vás si myslíte, že lze obětovat jednoho člověka, abychom zabránili smrti 5 lidí? Výborně, bylo to trošku méně než na právnické fakultě. Samozřejmě nebudu vám to komplikovat tím, co občas do toho někdo zamotá, že pak může být na jedné koleji vaše skutečná láska a na druhý vaši příbuzní, takže pak to rozhodování může být trošičku jiné. Ale pravda je, že tomu dilematu, ještě se vrátím k tomu opačnému dilematu a pak to shrneme. Takže první dilema bylo, a většina z vás, i když říká méně než na právech, řeklo, že by klidně výhybku přehodila. Stejná situace, ale jinak teda postavená je, že stojíte na lávce, před sebou máte člověka hodně tlustýho, což tady nevypadá, který, když byste ho schodili, tak tu drezínu zabrzdí a těm 5 lidem se nic nestane. Ptám se, kdo z vás by byl srozuměn s tím udělat tento krok, zvedněte ruku. No, tak 2, 3, 4. Je to skutečně tak, studie, které se dělaly na tisících dobrovolníků, ukázaly, že většina lidí je schopná tu drezínu v tom prvním případě tam poslat a ve druhém ne. A zkoumaly se mozky, proč teda v jednom případě to dopadne tak a v druhém jinak. Co tam hraje, jakou roli tam hraje právě třeba ten limbický systém a co nám může říct funkční magnetická rezonance. Kdybyste se chtěli rychle něco zeptat, než se napiju, tak to vykřikněte, jinak to necháme na konec. Cože? Jo, ty co na to druhý odpovědi, že by ho shodili. To je dobrá otázka, jak se k tomu na závěr vrátíme. Děkuju. Tak, tady ta magnetická rezonance vlastně nám ukáže, už jsem vám to předtím jako naznačil, že to ukáže, jestli mluvíme pravdu, jestli jsme opravdu zamilovaní, jestli skutečně to řešíme víc rozumem nebo emočně, nebo jestli je to spíš reflexivní a uděláme něco, co máme pocit, že máme udělat a později si to racionalizujeme a řekneme, my jsme vlastně udělali správně, že jo, a tak dále, i když cítíme, že to možná úplně správný nebylo. A tady právě je to ten rozdíl v tom, že většina lidí tak čistě mechanicky a technicky chápe, že prostě strčit do té výhybky jako je přijatelný a hlavně jako sám bych to eventuálně říkal, si udělal, proč bych teda odsuzoval někoho. Zatímco v druhém případě tady už jedna z posluchaček říká, a co je to za lidi, co do toho souseda strčili a předhodili ho. Takže jedna studie ukazovala, že to je daný tím, že člověk do něj musí fyzicky strčit a že to jako máme takovou zábranu, že strčí do druhého člověka, že už je vlastně vražda, i když jsme zachránili 5 jiných lidí.
tak to udělali jinak. Dali toho souseda na nějakou takovou v podstatě výklopnou lopatu a v podstatě stačilo opět jenom takhle hejbnout pákou a vyklopit ho tam. No a ukázalo se, že v tom případě, když to nebyl ten fyzický kontakt, tak těch lidí, kteří byli ochotní tam toho jednoho vyklopit, bylo mnohonásobně víc. Takže asi nám ta agrese tolik nevadí, ale nesmíme to asi dělat vlastníma rukama. Takže v tom prvním případě toho fyzického násilí, když jsme u toho druhého dilematu, strčení, tak tam právě se uplatnily ty emoční reakce, to cingulum, který mu říkal, ať je to chudák, přece do něj nestrčíš. A v tom druhém, když ho tam jenom vyklopili tou páčkou, tak v podstatě to bylo něco, jako když se řeší nějaký matematický racionální úvahy. Takže tady vidíme, že v podstatě někdy stačí málo, a ten výsledek je úplně jiný. Jako vidíte barvu? Řekněte na hlas. Nikdo neřekl červenou samozřejmě, protože barvu vidíte zelenou, ale i přesně tohleto je, že ve chvíli, kdy se máte o něčem rozhodnout, třeba i ten soudce, nebo lékař, nebo učitel, nebo kdokoliv, tak zkrátka dobře stačí, když v té chvíli, kdy to rozhodování dělá, tak tam do toho přijde konflikt a ta část třeba racionální se zaměstná něčím jiným a pak ten kontext té otázky může uniknout a ten člověk vyhrkne něco, co v podstatě vůbec není odpovídající té otázce. Takže tady podle Karl Zimmera, který jako je to z knížky, na kterou se můžete podívat, trošku starší, ale právě to vysvětluje tak, že někdy stačí tomu mozku, a to je pravda, mozek je, já jsem to tady neřekl, nechtěl jsem vás s tím polekat, ale v podstatě mozek je chaotický a mozek, která pracuje s takovým trošku determinovaným chaosem a v podstatě každou chvíli jste na hraně toho rozhodování a stačí někdy opravdu strašně malinko a překlopíte se do úplně jiný situace, než byste vůbec chtěli. A stačí právě, že do toho vstoupí něco nečekaného, něco, co ten mozek zaměstná, když to uděláte velmi šikovně a řada politiků to dost dobře ví, aby vás rozhodili nebo podnikatelů a v podstatě kdekoliv v životě se s tím můžete setkat. Tohle je taková jako docela věc, která až zatím ta technologie, ta technika je příliš robustní na to, aby se používala v běžné praxi, zatím nikdo nemá kapesní magnetickou stimulaci, kterou by vám mohl vyblokovat kousek mozku, ale existuje to. To není magnetická rezonance zobrazování, a to je magnetická stimulace. Já ukážu, co to je. Je to takováhle cívka. Tu máme na klinice, když by si někdo jste chtěli vyzkoušet. A když ji přiložíte a pustíte buď rychlý nebo pomalý frekvence, tak vám to může vyblokovat nebo naopak nastimulovat určitou část mozku. A tohle je studie, kterou teda dělal kolega Sachs a našel ten malý okrsek mozku po dlouhém hledání na rozhraní pravého spánkového a temenního laloku a tou magnetickou stimulací ho vyřadil z činnosti. Tady vidíte, kde ta oblast je. A potom těm lidem ve chvíli, kdy jim vyřadil tou stimulací to centrum, rozhodovací, posuzovací. Ono je něco jiného, samozřejmě vaše rozhodování a vaše morálka a něco jiného a ještě zajímavějšího je, jak posuzujete chování jiných lidí. A tady bylo vidět, že dobrovolníci, kteří neměli vyblokovaný to centrum, když slyšeli situaci chlapce, který nechal přecházet dívku lávku, která mohla spadnout a v podstatě ji mohl zabít, tak to silně odsoudili. Ale když měli zablokované centrum, tak říkali, no on možná to ani netušil a nevěděl, a asi tak, jako to tak hrozný nebude. Takže trošičku tohle byla jeden z takových z těch signálů, který zavedl k tomu, že my vlastně žádnou svobodnou vůli nemáme, protože stačí málo, aby buď nám někdo zvenku, anebo my sami zevnitř nějakou drogou nebo čímkoliv jiným jsme si vyblokovali nějaký centra a budou z nás z Jekyll a se stane Hyde a naopak.
Tady ještě poslední k tomuhle tomu problému, opět to souvisí s naším rozhodování, a to znáte, to není nic novýho, že předtím, než se rozhodnete a něco posoudíte, což se zase opět týká především soudců, ale i lékařů a dalších, prostě ve chvíli, kdy předtím cítíte odporný zápach a pak se máte k něčemu vyjádřit, tak jednoznačně tady posouzení incestu mezi bratrancem a sestřenicí, kteří nevěděli, že jsou vlastně příbuzní, tak lidi to brali, no tak bože, když se nic nestalo. Ale jakmile předtím měli něco emotivně nepříjemného, tak se statisticky významně zvýšil počet těch, kteří říkali, no teda to je hrozný, to by si zasloužili potrestat. Něco podobného je ze studentského života. Student, který se postavil do nějakého vůči role proti vedení fakulty za práva studentů, tak to považovali ostatní s nevyblokovaným centrem za celkem normální, ale ve chvíli, kdy se jim centrum vyblokovalo, tak začali říkat, ale kdo ví, co zatím je, a on je to takový vejtaha, on chce být populární a tak dále. Takže pak si vlastně k tomu, i když jim to vyvolala ten nepříjemný zážitek, tak si k tomu pak racionálně našli dodatečně ještě odůvodnění toho, co vlastně udělali instinktivně, nikoliv racionálně. Tady to jsem říkal, že bych nenechával dlouho, ale v zásadě je to o tom, že když třeba nějaký politik přijde do televize a pronese nějaké prohlášení a předtím tam dáte zprávu o tom, jak se zdražil benzín, jak je všechno špatně, a nebo naopak tam dáte zprávu, jak se zvyšuje HDP, jak se daří všem skvěle, tak potom ten, který přijde po dobré nebo špatné zprávě, je trošku v jiné situaci. Já bych zakončil před diskuzí v zásadě tím, že vypadá to ze všech těch studií i při vší kritice k našim schopnostem, že ta svobodná vůle je teda skutečně mrtvá. A že když je mrtvá svobodná vůle, tak pak už teda do hrobečku půjde i právní odpovědnost a morální zodpovědnost, ale nicméně, abych nekončil pesimisticky, protože to cítím tak jako Hagar. Ono, ta svobodná vůle, to mozku je, ale prostě vyžaduje mnohem větší úsilí, spotřebuje to mnohem víc kyslíku a glukózy, je to náročnější, je to dražší biologicky, takže vás to i unaví. A proto v podstatě se používá jenom zřídka. Když jsem přednášel na té právnické, no mozek se chová efektivně, racionálně, snaží se prostě jako neplýtvat. Nicméně, když se mě na právnické fakultě na konci ptali, jestli se s tím dá něco dělat, tak jsem odpověděl, že ano, protože ono jednak určitě, do určitý míry jsou tam geny. Genetická svobodná vůle, tendence k svobodné vůli se do určitý míry dědí, protože ty lidi mají jinak nastavený třeba tu dynamiku mezi frontálním lalokem a ostatními systémy. Je to samozřejmě podceňovaná výchova, ale už právě ta časná prenatální děti, 2-3 leté, jestli jste viděli ty studie, jsou schopní se zachovat velmi morálně a pomoct a něco udělat pro někoho, ale zároveň, když jim někdo nabídne mezi mlsáním a cvičením, co jste možná viděli v naší televizi, že všechny děti, kromě jednoho, mezi druhým asi až třetím až pátým rokem, když jim bylo řečeno, sedni si tady, nesmíš se ohlídnout a pak dostaneš něco dobrýho. A za zády měli nějaké vláčky, které se spustily a všechny děti se otočily a koukly se, co se tam děje, někdo mu to trvalo díl, někomu míň, ale všechny děti až na jednoho, který se přiznal, řekli ne, neotáčeli jsme se a chtěli tu odměnu. Takže ty morální soudy se dají trénovat. Existuje obojí, jak amorálnost, tak morálnost už v tom kojeneckém věku, a já bych se přimlouval za to, aby té svobodné vůle bylo co nejvíc, i když je drahá a dá to fušku, stejně asi tak jako pravda a láska. Feynman, můj oblíbený vědec, jeden z nejlepších teda popularizátorů vědy, tvrdí, že na naše civilizace je právě postavena na touze po poznání a křesťanské etice, abych tomu právě přidal i, že bychom měli mít tu vůli po svobodné vůli.
Takže tolik ty čtyři otázky, je to tedy spíš iluze, nějaké možnosti máme z hlediska poznatku neurologie, to znamená pěstovat si v prefrontálním laloku rozhodovací centrum, nezničit si ho alkoholem, drogama či někým, kdo by nás otročil. Mozek je spíš spojen s sabotérem, jak jsem řekl na začátku, jak si to pak vyložíme. Když to v zásadě jako schválíme, tak řekne, on nám pomohl, a když se nám to nelíbí, tak to na něj svedem. A co máme si dát pozor, až budeme stát před důležitým rozhodnutím, to opravdu nevím. Děkuji vám za pozornost. Tak a teďka, prý mám po vás, buď to řekněte hodně nahlas, anebo to mám po vás opakovat, takže to řekněte srozumitelně. Prý mikrofony tady neběhají. Svobodná vůle je skutečně racionální rozhodnutí vašeho prefrontálního laloku, toho kontrolního orgánu, který v podstatě stihne vyhodnotit situaci, ať je to dilema s výhybkou nebo jakákoliv jiná situace. A vy víte a jednoznačně jste si prostě jistým, že jste se rozhodl, že to uděláte. A pochopitelně ten mozek je trošku tricky a on jako, to, co jsem tady naznačoval, to je náš pocit a dojem a definice naší svobodné vůle. Ale teď záleží na tom, jak nám do toho promluví ten limbický systém, inzula, a dřív, než my uplatníme to svoje svobodné rozhodnutí, místo toho, aby jsme někomu podali ruku, tak ho praštíme. A to prostě může být těch 300 milisekund, že v tu chvíli, kdy se mu třeba ve očích, a to je to, co my čteme, že jo, my na něj koukáme, říkáme si, potkáte někde nějakého cizince a teďka čtete a nevíte. A stačí, aby se mu v těch očích, protože ty oči vyjadřují jednoznačně, ne dolní část, to ovládáme mimikou, ale horní část nás upozorňuje, co se skutečně v tom mozku odehrává, tak v tu chvíli prostě mu jednu vrazíte a říkáte, já ho chtěl pohladit, a myslím, že jsem mu dal facku. Ale to stačí pak prostě to, co vyvolá tu amygdalárně limbickou reakci, a v tu chvíli vlastně tu svobodnou vůli nemáme. Ale pak si řekneme, dobře, teď on to byl vlastně terorista, tak jsem dobře udělal. Takže další otázky. No, jo, jedna, dvě. Takhle, určitě se mění, ale nad tím neexistuje studie, protože ta magnetická funkční rezonance se sbírá posledních třeba 5-6 let a není studie, aby někdo prostě udělal průřezovou studii teďka v roce 2015 a potom se podíval na mozky 2030 a nemáme mozky z roku 1950. Nicméně, tak jak ta plasticita je obrovská, tak se bude měnit ne to, že tam furt tam budou ty bílé dráhy podobné, jako jsou po staletí, ale právě v tom konektomu, já si dovedu představit, že když se veme moje generace, kdy jsme krasopisně v první třídě prostě takhle psali do kolečka a dneska už v řadě zemí světa se vůbec nepíše a jenom se kliká teda, že jo, tak, že ty konektomy budou vypadat jinak. Já říkám, že budou horší nebo lepší, ale budou jiný, to, že ty děti dvouletý už z tabletu prostě a chodí dvouletý děti s telefonem a skypujou a tak dále, tak to si myslím, že otevírá obrovské možnosti, ale na druhé straně to je pouze pro úplně zdraví děti.
děti, které se narodily zdravým mozkem. Je-li to dítě narozené s troškou už geneticky, nebo maminka užívala alkohol nebo valproá v těhotenství, tak už ty mozky jsou trošku načatý k tomu, aby šly směrem attention deficit hyperactivity disorders, to znamená, jsou ty poruchy pozornosti s hyperaktivitou, nebo směrem k autistickému chování, nebo k poruchám vývoje řeči. A když ten mozek není úplně teda perfektní v tom, po tom narození, protože třeba tam byla nějaká hypoxie, nedostatek kyslíku, tak už se může začít chovat jinak a pak mu to, že stráví několik hodin s tabletem, místo toho, aby si povídal s maminkou a v klidu vstřebával to prostředí, tak se ukazuje, že těmhle těm dětem se zhoršuje pozornost a tyhle ty poruchy autistického spektra, zejména ty poruchy pozornosti s hyperaktivitou se v důsledku takového multitaskingového telefonu, tabletu, je všecko možné dohromady, že to není dobrý. Vy jste se chtěl něco zeptat, vidím vpravo tamhle, no. No, to je starý dilema. Buď teda, že všechno je v genech, anebo naopak, což se nepotvrdilo, dejte mi jakýkoliv teda dítě a já z něj udělám cokoliv. Tak vždycky se udává, já teda neznám nějaký recentní větší studie, že to je těch 2/3 jsou v těch genech a zhruba tak ta třetina zůstává na to, co s tím uděláme teda tou výchovou. Ale to záleží na tom, jaká genetická dispozice tam je. Když tam bude skutečně gen, který je zodpovědný za autismus, tak s tou výchovou neudělám s tou samotnou chorobou nic. Ale když o tom budu vědět od těch 5 měsíců věku a ne až třeba od 8-10 let, tak se dá hodně udělat pro ponechání co nejširšího okna mezi naším světem a světem třeba toho autistického dítěte. Takže tady prostor pořád je, ale ty geny přece jenom jsou mocnější. Támhle, kolega. Já jsem neviděl magnetickou rezonanci našeho prezidenta a já se zabývám malými dětmi, takže vám nemůžu dát odpověď. No, já myslím, že jsem to tady trošičku už ukazoval, že vlastně váš mozek v těch 6 letech už měl hotový konektom. To se dá v těch prvních 3 letech, kdy tam je, já jsem to tady neříkal, vy se narodíte se 100 miliardama neuronů a 1000x víc miliard máte k propojení a do těch 6-7 let se to vlastně sníží na polovinu. A pak už tam máte prostě krásně udělanou tu konektomovou síť. A teď vám ji někdo ohejbá, to je strašný. Já vím, že se to dělávalo a že už se od toho doufám teda, že se předějí tady učitelé mezi váma, že se od toho určitě už opustilo, že prostě to přecvičování skutečně může vyvolat velký konflikt, protože ten mozek si to chce dělat podle svýho a vaše paní učitelka nebyla osvícená dostatečně a podle osnov se z vás snažila udělat praváka. Což bohužel teda zanechalo ty stopy, které zanechalo. Ale už to máte za sebou, ne? Tak už jako... Když teda dvě otázka směřovala kousíček vedle, jestli tím dalších
Je to možné. Je to možný jednoznačně, já nemám studii, sám jsem ji nedělal, ale dovedu si to na základě znalostí, který mám představit, že to je takový šok, že to dítě se může stát, až úplně se do sebe uzavře a přestane komunikovat, protože jako skutečně místo toho, abyste se dál rozvíjel a čerpal prostě jako levák, tak jste prostě se musel prát zcela zbytečně, že jo, s takovýmhle těžkým údělem. Já tuhle tu chvíli, když nás poslouchal, si vzpomněl na opačný pól, na osvícenou učitelku Danuše Konečná v prvních 4 letech mého vzdělávání přišla na to, že skutečně musí zacházet se mnou jinak. A když jsme se setkali po 20 letech na nějaké setkání absolventů naší školy, tak říkala: Vladimír, já jsem kvůli tobě měla plný šuplíky suchej housek. Já jsem říkal: Ježišmarja, proč? No ty, jak si tu úlohu udělal, jak se začala strašně zlobit, tak si dostal 30 halířů, šel si mi koupit na Petrák housku. Já jsem se vrátil, teda ostatní to dodělali a ve třídě byl klid, takže to byla osvícená učitelka. Takže tamhle se vzadu někdo hlásil. Kde? Už ne? Já ještě tak tadyhle. 1, 2, 3, 4. Já nevím, jak moc máme času, jo, jak jste žízniví. Ne, jako nemyslím jako poznání, ale i jinak. Na to mlsání, jak se těšíte vy tady. No, nahlas. Jsou varianty, že muži mají jenom 2 neurony třeba, že jo, na fotbal a tak dále, ale nicméně nic z toho není pravda. Chromozom XX a ten chromozom X u mužů samozřejmě bývá dostačující pro inteligenci, ale ta inteligence, a to skutečně není nic špatného, žen a mužů je jiná. Ženy jsou komplexnější, obě dvě hemisféry pracují prostě v úžasném souladu. Muži se často vytříbějí buď jenom levohemisférově jako skvělí matematici, nebo umělci pravohemisféroví, a někdy kulhá ta spolupráce mezi hemisférama. To je na jako samostatnou přednášku někoho jiného, ale evidence-based to, že by to, že polovině z vás chybí X chromozom, znamenalo horší inteligenci, to snad ne. Ne, dědí se od obou rodičů ty dovednosti podle toho, co kdo z těch rodičů umí. Potom... Jo, výborně, máme tady genetika, tak. Tak, no. Děkuju. A kolego, já myslím, že se mi zdá hnedka povědomej. Jak to vidíte s tou genetikou a versus teda převýchovou? Ještě víc byste tomu dal, té genetice? Asi tak, děkuju. Máte to u mě, no. Další tamhle. Já to vidím na svých vnoučatech. Já si myslím, že to jste řekl dobře, já vůbec jako nezatracuju tyhle ty technologie. Sám jsem se svým 3letým vnukem hrál machinárium a různý prostě logický hry a tak dále, který prostě podle mě ten mozek podporujou. A i ty střílečky někdy, že zase to je jiná obratnost než s tím Merkurem.
A ono je dobré to kombinovat. Já jsem jednou prohlásil, že než aby z dítě strčili na EG biofeedback a tak kdyby si s ním ten tatínek tu hodinu hrál s Merkurem třeba zrovna nebo něco dělal, tak by ten mozek se taky naučil lépe soustředit. Takže jestli jste to myslel tak, že to může být pozitivní tyhle ty věci, tak určitě souhlasím a já si myslím, že za 50 let to budou zase jiné věci, které budou virtuální realita, ta vstupuje neuvěřitelným způsobem do života. Akorát jde o to, jak to ten emotivní mozek, tu jinou realitu, ve které se prostě bude pohybovat, to neutáhnou zase. Zdravý mozek zvládne to mít nějakého svého avatara, mít nějaký identity a být, já nevím, současně tím a tím a tím, ale děti, je hodně dětí, je tak 10% dětí, který nemají úplně optimální vývoj mozku a těm to nemusí dělat dobře. Tamhle za váma byl někdo ještě? Nahlas. Já bych se chtěl zeptat, jestli jste objevili teda DCD láska, jestli jste teda v tom nejvíčem systému nebo a druhý spokojený život, jak jste tam ukazoval to centrum, kde vlastně se vyhodnocuje, je to hluboko v mozku, tak jestli to je o harmonii mezi, řekněme, mezi těmi třemi druhy mozku. Aha, to je dobrá otázka. Jako být v souladu s tím, s tou svojí nejstarší strachu, tak ta druhá otázka je jednodušší. Kde sídlí láska, to je otázka pro básníky a to si poslechněte teda od někoho jiného, všude úplně. To. Ale zkrátka dobře, ta inzula je hrozně zajímavá, ta dělá něco, čemu se říká salience. A salience je vlastně zkoumání jinakosti. Vy všema těma pěti smyslama přijímáte informace a myslíte si, že jako řešíte různý teda tvary a zvuky a tak dále. A ta inzula specificky skenuje, že já nevím, jdete lesem a jste nastavený na hnědý hlavy hříbu a tím pádem prostě jako už pozitivně teda vidíte teda to, co hledáte. Nebo naopak jste nastavený na to, že jak je někde něco zkrouceného, že by to mohla být zmije, tak už prostě jako okamžitě zareagujete a je to, ne každá hadice v trávě je had, že jo, takže zareagujete, ta inzula vás zastaví. Takže ta inzula, a to jsou čichový věmy, všechno nějak voní, najednou to voní jinak, tu ránu prostě už je tam pár molekul a je to možná možný nebezpečí. Takže ta spolupracuje velmi silně s tím nejstarším mozkem a pomáhá zachraňovat životy, by se dala říct, tím zkoumání jinakosti. A stejně tak ale spolupracuje právě i s tím cingulem a zároveň teda i s tím prefrontálním, a nedá se říct, že se s ním pere, prefrontální laloch se, dejme tomu, pere s tím limbickým, s tou amygdalou a cingulem, jak se snaží je potlačit. A ta inzula je trošku velký integrátor toho vnějšího, vnitřního, starého, nového. To jste řekl docela hezky a když mě pošlete vaše jméno, tak já budu používat podle pana... Je inzula velký integrátor, aby jsme posunuli vědu dopředu. Tady se někdo hlásil, tady kolegyně. Jo, určitě. Já jsem to přehnal trošku. Když se podíváte na ty mozky 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 letý, tak vidíte, jak je to nejdřív teda hustý u těch dětí a potom to teda prořídne vzadu a utvoří se ty klíčové propojení a takový jako, nejrychlejší je to kolem 20, ale takový jako mezi tou 30, 40 je to takový jako opravdu ideální. A pak se ty přivaděče, ne ty klíčový, Filadelfie, Frankfurt a tak dále, ta Bratislava, zase se nechci nikoho dotknout, tak ty se pak třeba ztratěj, ale i do vysokého věku, skoro bych řekl i do 70, že jo, to můžu, já říkám univerzitě třetího věku, že podle Holmerový pravá zralost a moudrost začíná po 90, to předtím ještě není úplná zralost, takže ano, můžou být i nový, ano, můžou, ten mozek je plastický nejvíc do 3 let, pak to jde dolů, ale pořád učením a tak dále se můžou prostě vytvářet nový spoje, ale už se vám nevytvoří nový konektom. A transplantovat konektom 30-letýho do 70-letýho zatím nikdo neumí. Ještě poslední dvě otázky, 1, 2, 3, teda tak poslední 3. Můžu se zeptat,
Ne, už tam nemáte fasciculus longitudinalis inferior, ten tmavomodrej. A ten tam je právě na učení jazyku vlastního, ale i ty, co se učí ty cizí jazyky, teda tak to opravdu, co se nenaučíte do těch 12 let, a nejste-li teda geniální, tak se ten cizí jazyk opravdu ve vyšším věku už učíte mnohem hůř, to prostě tak je. A to není, to je prostě tím, že ten mozek je na to učení, a jak se něco naučí, tak to zjednoduší, protože právě nechce plejtvat kyslíkem a glukózou na spousty zbytečných nějakých variant a takový to. Jak se něco naučíte, tak to ostatní jde pryč. To je velmi prakticky, takhle kdyby se řídilo naše zdravotnictví, tak by to bylo velmi dobrý. Mozek ví, co dělá. Ještě tadyhle. Já to zopakuju. Ta otázka byla velmi dobrá, a sice, že řeč podle Vinaře, Oldřich Vinař to někde napsal, je architektem vývoje lidského mozku. To znamená, když dítě si osvojí v prvních letech dobře vlastní řeč, tak zkrátka dobře to pomáhá i k vývoji toho konektomu a k toho theory of mind konceptu a tak dále. A kolega se ptal, jestli to, že to dítě je v multilingválním prostředí, bilingválním nebo někdy i trilingvální, táta mluví německy, maminka česky a chůva anglicky, tak jestli ho to nemůže poškodit. A já jsem donedávna tvrdil, že pokud, a mám to i zkušenosti s pacientem, pokud ten mozek se narodí zase zdravej, takže to v pohodě zvládne, akorát je důležitý, aby matka mluvila tou svou mateřštinou, i když je dominantní otec a je tam chůva. Prostě první jazyk musí být ten mateřský, ten umí ta matka nejlíp, protože v něm je i ta identita s těma gestama, s tím, co prostě nikdy nevyjádříte mimikou a očima v jiném jazyce, byť ho umíte skvěle tolik jako ve vlastním. To se dokonce doporučuje, když se někým potkáte někde v pralese, abyste nyní řvali česky a ne v jakýmkoliv jiném jazyce, protože je vidět to, co si myslíte v těch vašich očích a gestech. A teď se vrátím k tomu, že jsem to donedávna si myslel, že dítě, který ten mozek nemá úplně optimální, že zkrátka dobře má potom s tím problémy, tak to se většinou říkalo, ale měl jsem v ordinaci tříletou dívenku, která upadla a udělala si zobrazení mozku, který bylo naštěstí úplně v pořádku a úplně tam chybělo corpus callosum, neboli propojení pravé a levé poloviny mozku. Z toho bych usuzoval, že její vývoj řeči bude velmi problematický. A tahle ta tříletá dívenka mluvila plynule maďarsky se svým otcem a plynule česky se svou maminkou a vůbec žádný problém jí to nedělalo, protože ta plasticita je tam velká, prostě si to přes ty komisury jiný našlo ten konektom a vytvořilo se to. Ale existují vrozený ageneze toho corpus callosum, který můžou mít těžkou epilepsii a těžký poruchy vývoje a mentální retardaci. A tam to je strašně těžká predikce, s tím jsem se párkrát setkal, že přijdou rodiče s dítětem v 25. týdnu těhotenství, že tam je kompletní ageneze corpus callosum a genetici a gynekologové je poslali za dětským neurologem, ať řekne, co z toho bude. No to bylo na hraně, přesně, no. 24., 25., jestli donosit, nedonosit. A může to dopadnout, takhle, tam je to tak, že když je tam úplná ageneze, tak to může dopadnout v menším procentu 20-30, tak jako u té dívenky, kterou jsem zmiňoval, 30% může dopadnout strašně a pak je něco někde mezi. To nevíme, nemáme veliký soubory, prostě dlouhodobě sledovaný. Takže to bylo to multilingvální, a ještě tam se někdo... No, u dětí hluchých, bohužel, než je můj kamarád a skvělý otorinolaryngolog, docent Kabelka, kterým jsem kdysi právě připravoval studie, se podíváme na konektomy dětí hluchých, který dostali kochleární implantát a který ho z různých důvodů nedostali a jak se ty mozky budou vyvíjet a pak už, bohužel, když zemřel, jsme se k tomu nedostali samozřejmě dál. Ale nevím, já na to neumím odpovědět, nemám s tím vlastní zkušenosti, ani jsem literaturu si nenačet. A tamhle kolega... Já jsem si to vlastně s tím procentem, protože já nevím, že vy jste vlastně říkal, že jedna část vlastně těch rozhodnutí je vlastně na nějakou negativní zkušenost.
No, strašně těžko. Já nevím, jestli se se současným stavem znalostí, informací a techniky, že bychom se posunuli, protože to je tak mnohovrstevný a tak komplexní. Já jsem tady z toho vytáhl jenom některé věci, jak to funguje v tom mozku, a už jsem do toho nevtáhl společnost, tlak teda, rodiny, víra, co všechno. De facto z vás může udělat nesvobodného člověka, aniž začnete mluvit, tak už jste vlastně nesvobodný. To, když se máte Riesmanovy studie třeba o člověkovi, to jsou sociologii, jsem do toho vůbec jako nezavzal taky. A no, to Schrödingerova kočka, v podstatě to ovlivňuju tím, že teda o tom na to nahlížím. Takže tak tím bychom možná mohli skončit, že vlastně nic nevíme teda a že se tady byli zbytečně. A já, počkejte si na mě a budu vracet těch 60 korun každému.